Minulý týden jsem na odborné degustaci destilátu avizovala, že 25. února ožijí Havlovice v duchu skutečného koštu. Skutečným koštem pak myslím nejen ochutnávku více než 600 lihovin, ale i taneční a hudební doprovod v duchu pravé vesnické zábavy. Na tento 10. ročník jsme si pozvali větší množství tanečníků a zpěváků z Moravy, takže jsou tu soubory z Bukovan, ženský a mužský, dva soubory z Kyjova a ještě chlapi z Boršova. A ještě potom vystoupí naši, kde naši babi, a říkáme jim tak neurážlivě, ale opravdu jakože s úctou, z Mezilečí Boubelky, ty si nacvičili taky nějaký taneční program. Součástí odpoledne bylo i slavnostní vyhodnocení šampionů odrůd a šampiona koštu 2017 zhodnocení z minulého týdne. Šampionem se stal Petr Januš z Červeného Kostelce se svojí hruškovicí. Vítězství na 10. ročníku československého koštu v Havlovicích je jeho první vítězství. A jak dlouho se výrobě hruškovice, slivovice či meruňkovice věnuje? Asi 8 let, poté co mě Jara Mertlík z Křižanova přivedl jsem na tuto akci, myslím druhý nebo třetí ročník. Jaký je trik na výrobu šampiona mezi 671 destiláty? Hodně jsem se bavil o výrobě destilátu s panem Ferem Hrušeckým, to je předloňský šampion, tuším, nebo tak. A myslím si, že základem je používat zralé ovoce, opravdu dát stranou to ovoce špatné, jakoby nebát se vyhodit ty nahnělé věci a ostatní, to tam vůbec nepatří, a hlavně nedávat cukr. Po 10 letech si košt vybudoval jméno, co tedy nalákalo samotné návštěvníky. Ta kořauka dobrá, strašně dobrá kořauka tady je. A pěkně hrajou. Na košt chodím z tradice a že tady je dobrý pití. Tak nalákala nás tady jako kapela, jo, to prostředí, my jsme tady poprvé, my jsme totiž až od Broumova, to je tam nahoře u polských hranic, je to tady pěkný takový, domácký. Na košt chodím už skoro po každý jsem byla, no a baví mě tady prostě ta cymbálovka, já hrozně miluju cymbálovou muziku, takže kvůli tomu sem hlavně chodím, no a samozřejmě ty vzorečky taky nejsou k zahození, takže ta společnost tady, no. Velice pěkná atmosféra tady je. Že se akce opravdu povedla, můžete tedy nejen vidět v našich záběrech a slyšet ve slovech návštěvníků, ale i v hodnocení organizátorů. Podle mýho se to vydařilo. Návštěva je největší za 10 let, vzorku máme nejvíc za 10 let, účinkujících máme taky nejvíc za 10 let. Poctili nás rytíři ze Slovenska, který aj nám to ohodnotili, že to snad děláme dobře. Já bych chtěl každopádně poděkovat pořadatelům za to, co tady dneska předvedli, protože těch lidí tady je úplně nejvíc za poslední 10 ročníků. Je jich tady přes 300, což je neuvěřitelný, ale věřím, že jsem všichni spokojený, se tady líbí. A jsem moc rád, že u nás v Havlovicích se to může tyhle ty ročníky konat. Každý rok je to větší a větší a nevím, kam to půjde až dál. Jo? 10. ročník, 350 lidí, asi to budeme dělat na Strahově. 10. ročník československého koštu nasadil tomu 11. mlačku pěkně vysoko. Tak se necháme překvapit a uvidíme se zase za rok. Pro televizi JS Kristýna Dolhá.